Nebude, no. Pojď. Zmáčknout? Zmačni to prostředí. A já vezmu tady ten. Tak, natáčí to. Tak. Jak to David? Takže teďka... David je hodný kluk, viď? David, jak se směje krásně, že? No. Tak co, Davide, jak to máš? Dobře. Máš ten mobil? Nemám. A kde ho Máš máš? tvoje dole, to máš dole, dáme sestra to má. Máš to škoda sesterák? No, on pak já vytál, říká, nemá David telefon, říká, máme schovaný dole ze sestra. No, aby byla nenosí furt. Aby nevolal, kam nemáš, že? Ne, to nemá kartu, nemá, a to jako nemůže volat. Jo. No. No děkujem. Tady možná, ne? Tady. Pojď jestu, no tam to tady. Ať bejde vidět. Tak, Končí. Bohušek. Dole. Bohušek. Počkej, Bohušek. Dali se No, trávu? a Voní, jo. To je Turek. Voní. Máte Mikołaj? Já mám. Jo, to pravda. To voní, to je Turek. To. To je Turek až z Turecka. Máš pak